Ahoj, já vás vítám zase u mých top produktů. Tentokrát se zaměřím na značku Maybelline. Asi by se někdo mohl říct, že vlastně spolupracuju s Maybelline, tak je jasný, že musím taky udělat nějakou takovouhle jako topku s touhletou značkou, ale ještě předtím, než jsem vůbec s Maybelline spolupracovala, tak jsem měla od nich nějaký věci ráda a jenom to, že jsem vlastně mohla s nima navázat nějakou spolupráci a vyzkoušet nový produkty, tak to mě ještě jakoby otevřelo další cestu k nějakým dalším věcem, který jsem si dost oblíbila a z toho důvodu jsem se rozhodla, že i tahle značka rozhodně patří mezi ty, který vám chci ukázat, protože je tady dost věcí, které si myslím, že za to stojí. A hlavně je to drogerková značka s produktama, které jsou, si myslím, cenově dostupné a kvalitou na tom nejsou vůbec špatně. Ba naopak, některé ty věci jsou na tom velice dobře a některé používám neustále, už x tý balení, dejme tomu třeba například řasenka, takže opravdu jsou věci, za které bych dala ruku do ohně a Maybelline k tomu prostě patří. Jako první tady mám korektory a mám tady dva, asi podle mě takový nejznámější od Maybelline, což je tenhle ten Instant Anti-Age, který má vlastně v sobě takovou tu houbičku, plus samozřejmě klasický Fit Me korektor, který je dost vychvalovaný a často se srovnává vlastně s kamufláží a dalšíma těma dost dobrýma jakoby drogerkovýma korektorama. Někdy i high-end značkama, takže si myslím, že rozhodně ty dva korektory sem patří. Tenhle ten korektor jsem si dřív kupovala v Německu, protože se u nás nedal sehnat, takže tam jsme vždycky brali aspoň dvě balení, protože mi neskutečně vyhovoval a je opravdu dobrý. No a Fit Me makeup, nebo respektive Fit Me korektor jsem začala používat nedávno, s tím, že jsem rozhodně chtěla ho vyzkoušet a já mám pocit, že už jsem ho dřív snad i měla, tenhle ten korektor, ale teď až po nějaký době jsem se k němu vrátila a musím říct, že taky velice hezky kreje, má to taky ten klasický aplikátor, který rozhodně znáte a myslím si, že co se týče těch korektorů, tak tyhle ty dva patří takovým těm hodně dobrým v drogerce. Make-up. Budete se asi divit, ale mám tady make-up, i když víte, že já miluju naprosto ten můj od Essence a ten pěnovej, ale pokud bych si měla vybrat od Maybelline jeden make-up, který mě naprosto vyhovuje a který si myslím, že je skvělý, tak je to zase tenhle ten Fit Me make-up, prostě matující odstín 110, to je přesně moje věc, která mě naprosto sedí. A ten make-up je suprovej, docela pěkně kreje, opravdu hezky drží a matuje vlastně tu pleť. A společně třeba i s tím korektorem a pudrem, protože opravdu je tady tohleto celý jako kombo k tomu, tak to funguje velice hezky a tohleto je zrovna jeden z těch make-upů, který už jsem měla dřív sama, ještě než jsem vůbec nějakou spolupráci navázala a používala jsem ho dost ráda, takže opravdu skvělý make-up, pokud potřebujete něco takového, který vám jakoby zmatní tu pleť a neudělá vám úplnou jako masku. Mám tady i pudr, který jsem si oblíbila za poslední dobu, co jsem i třeba točila nějaký tutoriály a tak. A je to tenhle ten Master Fix sypkej pudr. Někdo by mohl i říct, že to je takový ten jako zapejkací pudr, který se jako dělá, hlavně v zahraničí to mají rádi. A je to oblíbený. Ale já ho používám i jako klasický pudr, třeba právě při líčení nějakých různých tutoriálů. A musím říct, že mi přijde, že to velice jakoby zjemní tu pleť, hezky to všecko zafixuje a dělá to lehce i takový ten jako photoshopový efekt, že opravdu pěkně to všecko jako srovná, sjednotí a je výborný. Takže rozhodně jo, nepotřebujete toho moc, opravdu stačí jenom lehce do toho ťupnout tím štětcem a zapracovat to do té pleti. A někdo to právě jakoby dělá jakoby ten zapékací pudr, že to dávají vlastně pod ty oči a podobně, nebo i takhle jakoby dolů pod tvář, to určitě znáte z nějakých videí zahraničních, kdy ty holky v tom frčí teda ve velkém, u nás to zase tak oblíbený ještě není, ale myslím si, že tohle je hodně dobrá věc právě i na takovýhle věci. Měla bych tady mít i nějakou paletku na oči a když jsem tak jako bloumala, která by to mohla být, tak to rozhodnutí bylo víceméně úplně jednoduchý, protože kdybych teda měla vzít nějaký stíny, který od Maybelline jsou pro mě jako super, a hlavně co se týče třeba i jako intenzitou barev a s tím, že se s tím dá pracovat a vytvořit víc nějakých looků zajímavých pro mě a třeba i výraznějších, protože já zase nemusím moc takový ty jako mdlý věci, nejsem na to, spíš na něco jako výraznějšího. No a rozhodla jsem se úplně jasně, je to tady ta Burgundy Bar paletka,
která v sobě právě má tyhle ty různý fialovo, bordovo, hnědo, bronzový stíny. Je vlastně složená hlavně z metalických stínů, je tam vlastně jenom pár klasických stínů matných, jinak je to většinou všecko lesklý. Když se kouknete na swatche, tak můžete vidět, že ta intenzita barev není vůbec špatná, ba naopak velice dobrá. Musím říct, že mi přijdou ty tmavší lepší kvalitou, než třeba tyhle ty lesklý zlatavo-bronzový. Oni se trošku jako vpíjej, ale tyhle ty jsou krásně výrazný, právě ty fialovo, bordovo, zlatohnědý a tak. A jediný, co mě teda některé ty stíny, hlavně ty světlejší, přijdou víc suší a právě šivější, než právě tyhle ty výrazný, co tady můžete vidět i dole. Tohle to jsou moji favoriti, tyhle ty tři. A ty jsou opravdu skvělý, jo. Tyhle ta trojka mi přijdou úplně božský, plus i tenhle ten stín, který je mezi tím. Tady ta čtyřka úplně, ty jsou... To jsou favoriti, těžký. A ten zbytek na tom ale není vůbec taky špatně, akorát mi přijdou kvalitou trošku horší než právě tady ta čtyřka. Nevím, jak je to možný, možná je to třeba můj názor, ale pokud bych měla říkat Maybelline stíny, tak Burgundy Bar paletka. Ikonický stíny, a který jsou takový hodně známý a už nějakou dobu vždycky se o nich mluvilo, já jsem je tenkrát vždycky nutně hrozně potřebovala, a to jsou teda Color Tattoo. Tyhle ty stíny jsou prostě podle mě pro Maybelline úplně jako ikonický, s tím, že tenkrát podle mě Maybelline přišli jakoby s texturou něčeho do drugérky, co tady prostě nebylo. A to je prostě takovej druh stínu, který je opravdu zvláštní, zvláštně se s ním pracuje, vidíte, že ty barvy jsou opravdu nádherný. Já tady mám teda dva typy, a to je Turquoise Forever a Eternal Gold. Výhodou těch stínů právě je, že můžete použít i jako podkladový. A oni vám krásně jako zvýrazně i nějaký jiný stíny, nebo i samotný. A dá se to použít úplně jednoduše. Ale jak říkám, tyhle ty stíny jsou podle mě jako ikonický a prostě tattoo. Color Tattoo jsou jako stíny, které tady musím zmínit, takže pokud používáte někdo nebo máte je doma, tak jsou super. Já jsem měla i černý a ty taky výborně držely, ty se daly použít i třeba jako linka, když dřív to jakoby, dřív podle mě jakoby ty linky ani moc nebyly, no dřív, ono to zase tak dlouho není, ale podle mě jako ještě nebyly tak v kurzu, takže normálně klidně i ty Color Tattoo černý se daly použít jako ta linka. Fix na oči, který je pro mě objevem a jsem z něj opravdu nadšená, je tady tohleto zahlý kopítko, je to teda Sensational Liner, a kdy opravdu je to teda takhle zahlej fix, který má i zvláštní ten tvar, a opravdu nádherně se s tou fixou kreslí intenzivně, úplně suprově, prostě černá barva, výborně držej, takže já jsem opravdu tady s tyhle fixy a totálně nadšená. Jediný co, musíte si vlastně zvyknout na to, že je to zahnutý a že musíte jakoby s tou fixou i pracovat právě po směru toho zahnutí, ale a jinak si myslím, že tohle je opravdu výborný fix a za nějakou dobu, co různý jako fixy jsem už měla, vyzkoušela, tak z tohohle jsem asi úplně zatím nejvíc nadšená. Tak, pak tady mám oddělení řasenky. Já jsem si tady vzala teda tři řasenky, o kterých si myslím, že jsou úplně super. O jedný si to myslím echt. A to je tato moje nejoblíbenější Last Sensational, vy to prostě víte. Má to tenhle ten pohyblivý měkký kartáček, který je z těch umělejch štětin. Mě to dělá fakt krásný ty řasy, výborně se mi s ní jako kreslí, maluje. Nepřijde mi, že by měla nějak extrémně mokrá, prostě vůbec. Tato ta řasenka mi úplně totálně sedla. Řasenka další, která mi taky sedla, i když ji nemám tak oblíbenou jako to Last Sensation, je tady ta Total Temptation, která je teda kokosová, což podle mě byl hodně dobrý tahák na spoustu z nás. Má to teda úplně zase jiný kartáček, takový ten klasický s krátkýma štětinkama. Opravdu je to cítit po kokosu a i tato mi dělá velice hezký řasy, i když někdo z vás ten mi psal, jakože když je na čem stavět, že to jako jde, ale samozřejmě to je o tom, že si každá z nás musí přijít na tu svoji řasenku, ale tyhle ty dvě jsem s nima velice spokojena. No a řasenka, která pro mě byla velkým překvapením, je tato fialová, která je teda The Falsies Push Up Angel. Tato řasenka mi přišla vždycky naprosto divná, hlavně z toho důvodu,
že to má tenhle ten divný prostě štěteček, respektive tady tuhletu ploutvičku, kde mi přijde, že ani vlastně není moc těch štětinek, který by něco dokázaly. Ale tímhle tím svým tvarem je to naprosto skvělý z toho hlediska, že vy se opravdu dostanete úplně až ke kořeně těch řas a nádherně je natočíte. Takže já, když jsem byla v období po přidělaných řasách a potřebovala jsem z těch svých štětinek něco vytvořit, tak tohle to mi dělalo hezký řasy, i když ty řasy jako hezký nebyly. A spodní řasy to dělá úplně nádherný. Takže opravdu tady ta řasenka u mě velký překvapení a mám z ní jako radost, že jsem ji vyzkoušela a přesvědčila se o tom, že je skvělá. No a přesouváme se na rtěnky. Já tady mám tyhle ty dvě matné rtěnky, a to odstín 10 a 15. Desítka je Nautical Rose, 15 Smoky Taupe. Jsou to nádherný matný rtěnky v odstínech, které se mi neskutečně líbí. Nádherně drží, jsou velice příjemný na rtech a jsem z nich fakt jako milá nadšená. Jsou krásný, líbí se mi i ten obal, který je také černý matný, a ty rtěnky jsou skvělý. No a zlatý hřeb nakonec a pro mě asi úplně největší jako oblíbenec a věc, ze který jsem nadšená a jsem o ní 100% přesvědčená, jsou tyhle ty tekutý rtěnky Superstay Matte Ink. A já jsem tuhle tu růžovku jednu, tuhle, přesně vím kterou, tu desítku, chválila ještě úplně předtím, než jsem vůbec tušila, že něco s Maybelline budu mít společného. A říkala jsem, že ta rtěnka je úplně výborná, úžasně drží, že mi takhle snad žádná rtěnka dlouho nevydržela, jako právě tady ta růžová matná tekuta. A je to fakt pravda, ty rtěnky jsou neskutečný, jsou nádherně prostě pigmentovaný, vidíte, že ty barvy jako jsou nejrůznější, já to teďka ani neudržím v ruce. Jich mám asi 10, jestli se nepletu, a ty barvy jsou prostě nádherný. Nemám samozřejmě všechny, protože v zahraničí už mají i různý odstíny, jako do fialová, šedá a td. Tam to samozřejmě jede velký bomby, ale myslím si, že ty, co se u nás dají, možná i nedají sehnat, tak ty prostě jako mám. A ty barvy jsou nádherný, jsou sytý, krásně drží a opravdu dá zabrat je i sundat, takže opravdu ta výdrž je skvělá, mně to třeba jde výborně tím Garnier dvoufázovým, jakoby tou dvoufázovou micelárkou, nebo co to je, tou jakoby olejovitou. Tou to jde jako velice dobře, ale jinak některýma věcma, jako třeba jako vůbrouskem vlhčeným nebo něčím, to dolů nedáte. Takže opravdu ta výdrž je suprová a tyhle rtěnky se prostě povedly. Tak, tohle to jsou moje všechny topky, a co se týče značky Maybelline. Jako klasicky u tady toho videa budu moc ráda, když mi dáte vědět, co jsou vaši top oblíbenci u tady té značky a co rádi používáte, co prostě na co nedáte dopustit, protože si myslím, že každá ta značka má něco takového. Kdybych měla vybrat opravdu jednu věc, tak to bude pro mě těžký, protože u mě tak jako vedou řasenka La Sensation a ty matný tekutý rtěnky, které jsou fakt jako výborný, a ta řasenka, to je prostě moje stálice už několikátý XT balení, takže rozhodně ta za mě jako vede. Ale těch věcí je samozřejmě víc a víc a Maybelline chodí furt s nějakýma novinkama taky, takže člověk má neustále co zkoušet. Takže rozhodně mi dejte vědět, co je váš jakoby oblíbenec. Jinak kdybych to měla tak nějak jako vzít, tak asi tak půlku z toho jsem si kupovala já sama. Půlku z toho jsem vlastně jakoby dostala, takže můžete to tak jako vzít půl na půl, pokud jste někdo jako velký skeptik, jako jak to je, ale já si myslím, že už jste se u mě jako mohli přesvědčit o tom, že nemám zapotřebí vám o něčem říkat, že to je dobrý, když to dobrý není. U mě je to spíš takový, že opravdu, když to vyzkouším, je to super, tak to ode mě jako hnedka víte. Tak já doufám, že se vám se videjko líbilo, jestli jo, určitě dejte like nebo odběr, pokud mě ještě neodebíráte. No a samozřejmě brzo se uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně, ahojky.